Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Vodnáři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvilinku míchat karty, budu se na vás ladit. No a uvidíme. No, je tady nějaký rozvod. Rozvod. Dal jsem ještě nějakou jinou variantu, ale spíš mi to přijde jako rozvod než rozchod. Možná proto, že vprostřed máme prstýnek, pod ním máme zakončení vztahu, nad ním máme zakončení životního období. Předtím máme ženu, která už je v protikladu s tou láskou, které se jí dostává a zároveň je tu o ní otálení s nějakým novým začátkem. Přičemž ten nový začátek pro ní je o novém vztahu. I když ten nový vztah vzniká na stejné půdě a jsou tady s tím řekněme spojené nějaké strachy, ale přijde mi, že jsou jako ve fázi rozvolňování, že ty strachy budou postupně mizet.
Takže otázka je, která vodnářka tady chce podat žádost o rozvod a která k tomu ještě nesezbírala dostatečnou odvahu. Chodíme, že tady budou takové tři základní skupiny divaček, ty, které o tom uvažují, ale ještě nesezbírali odvahu, ty, které jsou v procesu, a pak ty, které už to mají vlastně za sebou. A teď je otázka, co z toho si každá má vzít. Když se podívám na tu první skupinu, tak vlastně ona symbolicky stojí před tou branou do tmy. Jo, je tam neochota se narodit do toho nového života. Takže když to teď stáhneme k tomu úvodu, o kterém doufám, že jste ho viděli, že jste ho nepřeskočili, tak je to o světle, jo, které v sobě mám posilovat, a je to tedy o připravenosti přijímat nové věci, začátky, nebo vlastně i ty konce. Jo, protože přímo před vámi stojí konec a vy k němu jste postaveni hlavou dolů. To znamená, nechce se vám do toho. Je to jako když se dítě vzpříčí a nechce se narodit. Jo, vlastně tohle si můžeme představit jako porodní cestu a vy se obracíte na hlavu a vlastně se bráníte tomu narodit se do toho nového života, který by byl osvobozující, protože tadyhle je vidět, že se protlačujete tou škvírkou a tady je mnohem víc možností k radosti, mnohem víc radosti ze života. I když tady stále jsou ty karmické hodiny, které říkají, kdy je ten správný čas. Takže otázkou tady ještě je, jakou osobní karmickou síť každý z vás nad sebou má a co máte vlastně za úkoly ke zpracování, podle toho se ty vodnářky, potažmo vodnáři, budou přesouvat do toho nového života. Jsou tady dvě šestky nad sebou, šestka kalichů a šestka mincí, což nám říká něco o té tranzici, jako jak dlouho to může trvat, než se sbíráte odvahu k tomu kroku, to znamená 6 měsíců, anebo také 6 let. 6 let, protože tady máme ten sloupec završený tím světem, což je karta Velké arkány, která nám jako kdyby zpomaluje vliv těch karet Malé arkány. Tato mírnost má 14, takže od 6 měsíců do 14 měsíců, od 6 do 14 let. Záleží na tom, jak, říkám, tam působí ta karma, co všechno se musí zpracovat, co všechno se musí odčinit, co všechno. To už je skutečně hodně individuální. Protože ale centrální kartou je tady šestka mincí, chodíme, že bude hodně záležet ve všech těch případech, i záleželo na finanční dohodě, na majetkovém vypořádání, jestli před svatbou byla, jo, uzavřena nějaká dohoda. A podle toho pak mnohem snadněji půjde něco zakončit, všechno bude vlastně průhledné, nebude tam nic, řekněme, vachrlatého. Ta druhá skupina, ta, která je v tom procesu, tady už třeba podali žádost o rozvod, tak mně právě přijde, že vám ještě může přijít nějaká inspirace a tady nemít to tam zavřený ve smyslu, že sice jsme se dohodli, ale třeba tam přijde ještě nápad, jak jinak se dohodnout a uzavřít nějakou částečnou novou dohodu, jo, která vyhovuje jako víc vám oběma, že tam nebude nutně se muset bazírovat na tom, jak to bylo, a možná, že vám nakonec přijde, tak víš co, tak já nakonec ten dům nepotřebuju. Jo. A já budu rád, když mě vyplatíš a já si začnu život někde jinde. A nebo vám to přijde naopak, já bych radši ten dům, nakonec přijde, že by bylo zbytečný ho teď třeba jako prodávat.
Takže je tady možnost nějak ty věci prokombinovat, dohodnout se nově. Přičemž tam může být strach jako z toho, jo? Že ukážu svou slabost, nebo že ukážu tu slabost, mě tam chodí, protože třeba ten rozvod byl iniciovaný z jeho strany, nebo tím, že měl milenku, nebo jo, že tam může být část toho emocionálního, co vy mu chcete vlastně upřít. Ten třetí mě, sloupec mě přijde jako vlastně hezký v tom, že ještě připouští tu právě tu emocionální zátěž z té minulosti, jo? Že i když to proběhlo, tak se stále se mnou vleče stín té odvrácené lásky, ještě jsem mu neodpustila, ještě tam mám hodně jakoby zpracovávat, ale těch benefitů z toho je mnohem víc. Nechodí mi tady žádný poselství pro svobodný. Tak to prostě je. A možná svobodní si mají teď jenom udělat představu, kdyby měli vztah, co, s čím mají počítat. Jo, jako ve smyslu té připravenosti. Jo, tak dobře, tak třeba jsem teď sám právě proto sama, proto, abych si udělal představu o tom majetku, o tom, jak bych se dohodla. Protože si dokážu představit, že to spoustu lidí přeskočí. Hvězdy praví, nechej to osudu, nebojuj. Je to marné. Proč se bráníš tomu, co je pro tebe dobré? Já mám za to, že ta karta pěkně shrnuje to, co je cítit tady. Jakože nech to osudu, tak nebojuj s tím, že něco končí. Prostě to nech přistoupit. Projdi tím, projdi do té nové fáze. V té druhé je to podobné, vlastně nebojuj, můžeš ukázat tu svoji slabost a můžeš se dohodnout jinak. A stejně tady pro ten třetí sloupec nebojuj s těma emocema, které v sobě máš, nebojuj s tím, že je ti ještě někdy smutno, prostě to nech všechno probíhat. Konec konců je tady hezká jako výstupní karta. No, že vlastně přislibuje nový vztah. No tak? Tak není čeho se bát. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.